Tak, krásný večer. Je 15.11., je za 5 minut půlnoc, takže reálně je za 5 minut 16.11. A my jsme právě koupili letenky na Maledivy. Letíme pozítří. Vlastně reálně už zítra. A koupili jsme je za 5 000 korun zpáteční. Takže vás vítám u nevelmi nečekaného vlogu, kdy vyrážíme na poslední chvíli na Maledivy. Nechápu, nerozumím, jdu balit a vyražte s náma na Maledivy. Tak, abych to nějak uvedla na pravou míru, tak před 2 hodinama přišel přítel s tím, že našel levné letenky na Maledivy. Ano, já se vám omlouvám za to, jak vypadám. Tady se mi vytvořilo něco, co vůbec nevím, jak se tam ocitlo, ale to je jedno. Já jsem v absolutním šoku, nechápu, nevěřím. To je asi historický kup, prostě jsme to tam nemohli nechat, i když já mám šíleně moc práce a mám zítra jeden jediný den na toto všechno dodělat. Vůbec nevadí, ale tohle jsme tam nemohli nechat, tyhle letenky. No, dneska asi nebudu spát. Jdu se teda podívat, co mi tady zbylo letního a co tady z toho vůbec vymyslím. Asi se z toho za chviličku zblázním, jdu se chviličku uklidnit a my se uvidíme nejspíš zítra. Lásko, kde budeme bydlet? Co ubytování? Necháme na zítra, dobře. No a ještě kdybyste se ptali, kde jsme to teda našli, tak jsme to našli, nebo přítel to dneska našel na webu zaleťsi.cz. Tady vidíte last minute letenky na Maledivy z Frankfurtu přes státní svátek, takže letíme vlastně ve čtvrtek státní svátek, pátek, sobota, neděle, pondělí, úterý 5226. Takže takový tip, kde hledat levné letenky, já tomu pořád nerozumím, ale evidentně prostě letíme. Zítra se teda ještě uvidíme u klasického běžného dne. Ale vyrážíme tedy 17.11. ve 3 ráno. Krásné dobré ráno vám všem přeju. Tak já jsem upřímně skoro nespala, protože jsem pořád přemýšlela nad tím, co musím zabalit, co ještě musím stihnout udělat, než odjedeme, jestli potřebujeme pojištění, jestli mám vlastně vůbec jako pas, který platí. Ano, mám, dobrý je to všechno. Ale jsem úplně taková rozčarovaná. Ale dneska musím dohnat všechno, co bych normálně ještě dělala několik následujících dnů, tak to musím všechno si natočit takhle dopředu. A taky dneska potřebuji natočit nové promo video k naší nové lokně, protože ano, budeme mít novinku z řad loken, která bude takovým spojením té lokny, co jsme měli doposavať, nebo takhle jsme měli dvě lokny, menší a větší. Tohle bude takové spojení v jednom a hlavně ta lokna je o něco pohodlnější na spaní. V průběhu dne vám ještě teda ukážu. Včera teda ještě vyrážím na jednu akci, což bude představení šperků Toast, takže vás teda ještě vezmu sebou a v průběhu se pokusím nějak rychle zabalit. Tak, dnešní rychlý oběd ve znamení spotřebování veškerých zbytků z lednice, takže je tam kuřecí maso, smetana, pourek, cibule, kukuřice, bazalkové pesto, takže já si jdu tady naložit. Tak, máme 7 hodin večer a já vyrážím ještě rychle na tu šperkařskou akci. Zdržím se tam teda asi jenom chviličku, protože vyrážíme ve 3 ráno, což je za pár hodin. Ještě nemám zbaleno, takže tak nějak všechno postupně. Stejně dneska nebudem spát, takže se zbalím někdy v 1 ve 2 ráno. No a na tu akci vás samozřejmě vezmu sebou. Tak a tady se dokonce, nevím, jestli slyšíte, píchá piercing. Kdybychom zítra nejeli na rovču, tak normálně tady po skleničce proseka bych si tam asi šla sednout a také bych se nechala něco píchnout. Ale riskovat to dneska asi nebudu. Tak, já už jsem stihla zmoknout, už se teda vracím zpátky z akce, že jsem si stavila do Teska na nákup nějaké svačiny, tak jsem využila aspoň nárkovou tašku, všechno jsem to tam narvala. No a jdu se domů zabalit. Nějak jsme říkali, že dneska vlastně asi ani nebudeme spát, protože to nemá víceméně ani moc cenu, takže dám kafe, zabalím a můžeme vyrazit. Jsem teda trošičku nervózní a plusové body patří mému přítelovi, který dneska stihl, zatímco já jsem všechno doháněla a natáčela, tak stihl objednat ubytování, objednat nějaký transfer a nějak to prozkoumal, co se tam dá všechno dělat. Takže máme všechno nachystáno a
Můžeme vyrazit. Dobré ráno, já vás všechny zdravím z frankfurtského nádraží vlakového. Kde jsme teda dorazili? My jsme teda upřímně vůbec nespali, našli jsme do 4 rána spát, pak jsme teda nějak usli v autobuse, takže se omlouvám za to, jak vypadám, jsem totálně přejetá. Ale míříme teď na letiště, tady vlakem čekáme, až nám dojede. A na letišti jdeme asi nejspíš do salonku, pokud to bude fungovat, protože jsem zjistila, že k jedné kreditní kartě, kterou mám, tak mám možnost 4x ročně vstoupit do letišního salonku, tak si myslím, že se nám to dneska bude perfektně hodit, protože se tam aspoň chvíličku odpočinem a letí nám to teda dneska v 7 večer. Já budu trošku šeptat, je tady docela dost lidí, tak jsme se dostali teda do lounge tady na frankfurtském letišti a tady se teda můžete dát víceméně cokoliv, na co máte chuť, jsou tady nějaké alkoholické nápoje, běžné nápoje, nějaké snídaňové věci, krekry, tady je dokonce polívka, pečivo, toasty. Na druhé straně hora čerstvých croissantů, tady, no to bychom nebyli v Německu, kdyby tady nebyly párky, že jo. Dobré ráno, já vás zdravím z Malediv, zdar, že jsme dorazili, let docela utekl, protože se letělo přes noc, tak jsme docela zaspali. No ale přílet byl do deštivého počasí, tak doufáme, že se to vytáhne a nebudeme mít na počasí smůlu, zatím teda prší, ale je tady jak ve skleníku, 31 stupňů a těšíme se. Zatím teda čekáme na odvoz na hotel, protože Maledivy jsou z několika desítek, stovek snad ostrovů poskládané a my přejíždíme na vedlejší ostrov, takže čekáme na našeho guida, na loď a budeme se přesouvat. Tak vás vítám na našem mini pokojíčku. Máme tady asi teda i nějaký balkon, ano, a výhled na moře teda asi nemáme. Tak, stávám se ven. Tady je prostě jak ve skleníku, tak schválně, kde je moře. Tam někde. Takže výhled na moře úplně nemáme. Venku nám teda, jak vidíte, prší, ale nevím, to nevadí, protože se jdem převlíct, trošku se osvěžit. Tak a tady je teda ještě koupelna. I trošičku vylezlo sluníčko, máme už skoro 4:30, my jsme se šli na oběd, nebo na chodí, spíš oběd do večeři. Dala jsem si indické curry s kuřecím masem a přítel si dal nějakou místní rýži a musím říct, že teda to curry bylo neskutečné. Zdejší kuchyně je teda hodně ovlivněná tou indickou a musím říct, že to curry bylo luxusní, už dlouho jsem tak výborné curry neměla. No a teď se tady procházíme po ostrově a zjistili jsme, že zdejší ostrov je opravdu na takovou 40-minutovou procházku a projdete ho křížem krážem. A teď se jdeme zeptat do místního turistického centra, protože čas na Maledivech se většinou vyplatí trávit spíše ve vodě na moři, takže zítra chceme jít na nějaký výlet, chceme jít na pozorování delfínů, šnorchlování a podobně, tak jdeme zjistit, co se tady dá všechno dělat.
No, koukali jsme teda na předpověď, že nám to teda úplně nevyšlo. A někdo z vás teď psal na Instagramu, že se to počasí tady dost změní, i 50krát za den. Ale zatím ta předpověď hlásí, že má asi 3 nebo 4 dny jenom a jenom pršet a má být zataženo. Takže ještě jsem se natřela doma s opalovákem a nepřijedu odsud úplně jak z vápenky. Krásné dobré ráno. Dívejte se na to. Konečně. Konečně Maledivy, konečně nádherně. Už jsme ani nedoufali, ale je to tady. Tak jinak my jsme dneska spali asi 13 hodin v noci. Potřebovali jsme to dospat. Stejně se dělat čučky, jdu se rychle oblézt a vyrážíme na snídaní, protože máme ubytování i se snídaní, tak se jdeme rychle nasnídat a vyrážíme na pláž. Nádherná luxusní pláž. Tak a teď tady jdeme na nějakou kavárnu, jdeme si zajít na kafe a jdeme objednat výlet na zítřejší den. Protože opravdu na Maledivách víceméně jako napevněně není moc co dělat, pokud se samozřejmě nechcete jenom opalovat, ale zítra chceme vyrazit teda na moře a chceme jít na výlet, chceme se podívat na whale shark, což je taková specifická obrovská ryba, ale nemůžou nám zaručit, že ji určitě uvidíme. Šance je 50 na 50 a tak nám držte palce, ať to vyjde, ať teda něco vidíme. No a nevím, jestli vám dneska už ozvu, za chvilku už nám zapadne sluníčko a zapadne se asi nic moc přes ty mraky, takže už se jdem pomalu přesunout na hotel. Tak máme 7.30 nebo 7.20 ráno a my teda vyrážíme na výlet. Doufáme, že počasí vydrží, zatím to vypadá dobře. Tak jdem na to. A jedeme teda pozorovat whale shark, což je žralok obrovský, si to říkám správně. A což je takový jeden z největších žraloků, ale výlošravý. Tak na to bude pohodě. Vypadnou oči z důlku. Já nevím, jestli ten foťák dokáže vůbec zachytit, ale je tady tak nádherně azurová voda. Čistá. Tak já vám tady pokusím se dát i nějaké závěry podvodní, protože jsme viděli whale shark a tohle asi 3x nebo 4x a bylo nám řečeno, že ta šance jí vidět je poměrně malá, takže jsme měli opravdu štěstí. A já jsem se překonala, skočila jsem z lodi, potápila jsem se, hrozně jsem se toho bála. Zatím jsem starší, tak mám docela strach, jako takové skákání do neznáma, nevadí mi jít jako na břehu, takhle normálně do vody, ale skočit uprostřed širého oceánu je taková docela výzva pro mě. Zvládla jsem to a viděla jsem whale shark,
což je obrovská, obrovitánská ryba, velryba. Je to velké jako pomalu dodávka a plavila kousíček tak jako metr a půl od nás. Takže to byl neskutečný zážitek, no a my jsme teď takhle na skoro pustém ostrově, je tady snad jenom jeden nebo dva rezorty, kde můžete přijet a ubytovat se, ale samozřejmě tady se v těch rezortech ty ceny pohybují jako 100 000 plus. Takže jsme tady takhle jenom na výletě a zachvočkujeme zase zpátky. Krásné dobré ráno vám všem přeju. Dneska tady máme pondělí ráno a my vyrážíme na další výlet. Včera to bylo skvělé, včera to bylo úžasné a říkali jsme si, že chceme poslední čas využít hlavně výletově. Jinak co se týče těch výletů, tak ty se tady pohybují cenově od 50 do 100 dolarů. Záleží, kde vyjedete, ale opravdu ten zážitek stojí za to, protože to pořádají, teda tady v Malfuši, je na několik společností, které pořádá ty výlety. My jsme vyrazili s Shadow Palms, já vám to tady ještě tak napíšu, což jsou kluci, kteří jsou do toho neskutečně zapálení. Takže včera jsme byli po stopách žralka obrovského a dneska teda vyrážíme se koupat z žraloky, jmenuje se ty žraloci Nurse Shark, takže nevím, co to je v překladu přímo česky, ale budeme se koupat z žraloky, budeme šnorchlovat, sledovat želvy a ještě se opalovat na takové speciální nádherné odlehlé pláži, takže se moc těšíme. Jinak pozor, dneska nejsou mraky, vypadá to dneska docela dost nadějně a já teda nechápu jak, ale včera jsem se teda šleně spálila, takže dneska mám s sebou klobouk. Mazala jsem se docela často, ale asi nějak debilně v tom zápalu adrenalinu, že vždycky zařvali. Je tam žralo, že jsme skočili do vody a ta voda a ta maska, vědete mi, tam byla celý se třela. Takže jsem spálená. Ještě jsem vám chtěla říct nějaké zajímavosti o Maledivu, protože vždycky, když někde přijedem, tak já to studuju a hrozně to zajímá. Takže co se týče Malediv, tak je to muslimská země. A je to zase úplně jinak muslimská země, než bylo třeba Maroko. Myslím, že jste tak, když jsem se cítila v Maroku. A i celkově to postavení, jak žen, mužů. Přišla mi jedna velká zajímavost, že tady je totálně zakázaný SEX po svatbě, nechci to slovo říct nahlas, protože mi na to video zablokujou dohromady. Není tady povolený, tady tohle je před svatbou, takhle. Když si chcete koupit kondomy, tak tady musíte doložit vlastně průkaz, že jste se zdání. A je to trestný čin, když máte před svatbou. No a další zajímavost je, že asi možná i z toho důvodu, nevím, je tady nejvyšší rozvodovost na celém světě. A že celkem běžné, když maledivčan, jestli říkám to správně, je třeba čtyřikrát rozvedený do svých 30 let. Že prostě se ty manželky tady střídá jedna radost. Takže tak, a nejenom manželky i manželé, že to je obou strany, že může se stejně rozvést ženská jako chlap. Takže to bylo taky zajímavost. A jinak se tady samozřejmě nepije, ale jakože vůbec, tady je to alkohol nikde. A opět pití na veřejnosti je trestným činem. Nesmíte tady propašovat, tady provést, ani pivo, ani víno, nic, kontrolují všechny bachovy na letišti. Takže další taková zajímavost a věřím, že mi ještě něco napadne, protože jsem to četla dost. Přiznám se, že skočit mezi ty žraloky nebyl úplně ten nejpříjemnější pocit na světě. Já jsem skočila do vody a když jsem se ponořila, tak jsem byla v absolutním šoku a přepadla mě lehká panika, i když jsem věděla, že ti žraloci jsou bíložraví a nemůžou mi nic udělat. Přesto jsem je raději sledovala trošičku zpovzdálí a rychle se vrátila na loď. Tady můžete vidět už takové ty typické dovolenkové domečky z Malediv, které asi všichni známe z různých fotografií. Pokud jste takhle třeba low budget, tak si dokonce můžete zaplatit i jedno odpoledne právě v tomto rezortu, stojí to asi 100 dolarů, ale můžete využívat jejich pláž, můžete tam pít neomezeně, jíst neomezeně, takže pokud byste chtěli třeba jenom takový menší zážitek z toho rezortu, tak se to taky takhle dá udělat. A my už se přesunuli na Sand Bay, což je taková dlouhatánská pláž, která právě náleží k jednomu tomu rezortu, ale kus je takhle veřejně přístupný a můžete se tam jít vyfotit, můžete se tam jít lehnout, odpočinout a většinou ty zájezdy tam pořádají takový menší oběd. Piknik.
Krásné dobré ráno vám všem přeju. Tak já se mluvám, že vás možná trošičku zanedbávám, ale já jsem moc věcí a snažím se trošku žít i samozřejmě přítomností a taky vám chci s malé div něco předat. Ukázat vám, jak jsou krásné i takto. Řekněme low budget, protože opravdu my jsme sem letěli a letenka stála 5200, ubytování 3500 na osobu i se snídaní, takže opravdu na ty hlavní náklady jsme se vešli za 10 000 korun, což bych nikomu řekla, že jsme za 10 000 dostali až na Maledivy, tak na mě asi bude koukat. My tady dneska máme poslední plný den a je to snad jediný den v předpovědi, který má být podle předpovědi úplně boží, úplně nádherný a chceme se ho teda maximálně užít. My teda vyrážíme dneska na poslední výlet a vyrážíme na šnorchlovací výlet, takový už pohodový, takže jsme nemuseli ani tolik brzo vstávat, protože většina výletů je třeba už 7 ráno a vzhledem k tomu, že se vám posunu, tak to máte v 6:03 ráno, takže jste úplně totálně přejetí. Dneska začínáme teda v 9 a vyrážíme jenom tady po okolí šnorchlovat na korály a lehnout si na pláž a trošku si užít ten poslední den. Takže jo, zase vám něco hezkého natočím a vyražte s náma na poslední výlet. Jinak kdybyste tady byli, tak toto je asi nejlepší místní restaurace, chodíme tady vlastně úplně každý den. Pokud budete na Mafuši, tak vám rozhodně doporučím cestovní agenturu, nebo spíš výletovou agenturu Shadow Palm, kteří pořádali všechny výlety, na které jsme se vydali. A vždy to bylo perfektně zorganizováno a viděli jsme nespočet různých vodních živočichů. A taky, jak můžete vidět, tak nám všechno hezky natočili GoPro kamerou, anebo třeba i dronem. Což si buďme upřímní, to mi teda vytrhlo trn z paty ohledně tohoto vlogu, protože vám aspoň můžu krásně ukázat, o co byste jinak přišli, a to je připomínka pro mě, měli by si koupit nějakou podvodní kameru. Na Maledivách spolu všechny týmy spolupracují, to znamená, že když i jiná společnost vidí někde delfíny nebo nějaké zajímavé ryby, tak si navzájem dávají vědět a pošlou si i lokaci a tady právě díky jiné lodi jsme měli možnost vidět i delfíny. Večer, já vás zdravím celá rozčepířená. Máme za sebou krásný celodenní výlet, ten se mi asi ulíbil ze všeho úplně nejvíc, protože byl takový pohodový, šnorchlovali jsme i v malé skupince lidí. My jsme tady potkali skupinu Chorvatů, se kterými jsme se skamarádili v průběhu dvou výletů a dneska jsme se dohodli, že vyrazíme takto společně na šnorchlovací výlet. Já jsem teda osobně ještě záběry neviděla, vy už jste nechceš viděli, protože my vždycky až večer jdeme do té agentury, která pořádá ty zájezdy, jdeme si vyzvednout materiál, protože všechno natáčí na GoPro kameru, ale věřím, že se záběry povedly. Tak no a po návratu jsme jenom leželi opravdu vyřízení na pláži, protože jsme dneska fakt šnorchlovali, tak 2-3 hodiny v kuse, je to docela náročné. No a pak jsme se vydali na poslední večeři a dali jsme si talíř plný mořských plodů, který byl teda neskutečně výborný. Takže já myslím, že jsme to završili, maximálně jsme si to užili v rámci možností, v rámci počasí. A my už teď jdeme se trošičku převlít, jdeme vyzvednout fotky z dnešního dne a zabalit a zítra se teda s Maledivama rozloučíme. Následující den ráno už jsme jen sedli na loď, která nás dovezla až na letiště, kde jsme se teda klasicky odbavili a sedli na přímý let až do Frankfurtu, což bylo 9 hodin, letěli jsme celičký den. Do Frankfurtu jsme přiletěli někdy v 5 hodin odpoledne a čekali jsme na autobus, který i nám jel v 10 večer a byl to přímý autobus až do Prahy a v Praze jsme se odstli asi v 5 ráno. Tak já už vás zdravím, tak to z domova. Říkala jsem si, že na závěr tohoto videa se s váma nejenom rozloučím, ale ještě zodpovím pár dotazů, které jste mi kladli na Instagramu. Jinak na Instagramu, na mém Instagramu naleznete celý výběr, který se z toho Maledivám, jak jsou ty kolečka nahoře, ty výběry, tak jsem tam uložila nejenom všechna storička, všechna reelska, ale taky i označení třeba různých míst, kde jsme chodili. Nejenom na jídlo, kde jsme chodili právě nakupovat ty cestovní zážitky a tak podobně.
Chci jenom říct, že jsem v rámci Maledek neměla žádnou spolupráci, toto bylo všechno na základě vlastní iniciativy, že jsme se takhle našli na webu zaleci.cz. Jinak co se týče těch dovolených takhle last minutových anebo těch levných letenek, na to se mě často ptáte, kde to hledám, kde kupuji třeba ubytování, jestli se nebojím takhle cestovat. Tak já si myslím, že v dnešní moderní době, kdy každý z nás má v telefonu prostě internet, má tam mapy, má tam prostě možnost si všechno jednoduše najít nebo si i hodně věcí přeložit, tak si myslím, že takové cestování není vůbec obtížné. Chápu, že ale že to není úplně pro každého, protože je to opravdu náročné na plánování, náročné na organizaci. My vždycky to ubytování kupujeme buď na Airbnb nebo na Bookingu. V případě těch Malediv, tak byl, já vždycky nevím, jestli říkám Maledivy nebo Maledivy, tak se když tak omlouvám. V případě této dovolené, tak jsme kupovali ubytování na Bookingu a tím, že to bylo last minute, tak i to ubytování bylo last minute a vyšlo nás opravdu na pár korun. Já jsem to tak nějak počítala, že celá ta dovolená myšleno jídlo, cesta do Frankfurtu, cesta na Maledivy a i ubytování nás vyšlo do 12 000 korun, což jsem si říkala, že je taková dovolená v Chorvatsku a přijde mi úplně bláznivé, že se nám to podařilo takhle na Maledivy. Pak vlastně další finance šly na ty zážitky, ale tam nejde tam opravdu ani koruny, že jsme si ty zážitky takto dopřáli. Já jsem vám tímto vlogem trošičku ukázala, že i taková exotická destinace nemusí stát 100 000 a že opravdu se tam může dostat každý z vás. Já vím, kupovali jsme to last minute, ne každý má možnost takhle ze dne na den se zbalit, ale toto opravdu i krásně vyšlo, že jsme odjížděli ve státní svátek. Pak byl vlastně jenom pátek, pondělí, úterý, středa, takže vlastně to byly 4 pracovní dny, kdy jsme, nebo můj přítel se teda bral volnou, já jsem pracovala, jak jsem zvykla, jak to jenom šlo. A opravdu různě na těch Zaleci, Cestuj levně a podobné na těch webech nenajdete jenom takhle last minute, ale třeba i na pár měsíců dopředu si můžete nějakou levnou letenku koupit a celou dovolenou si v klidu naplánovat. Ne jak my na poslední chvíli 3 dny nebo 2 dny před odletem. Takže tak, co se týče vašich dotazů, tak jste se hodně ptali na tu cenu, což už jsem tady zmiňovala. Ptali jste se hodně na COVID, tak nebyly tam žádné podmínky, žádné certifikáty, žádné očkování, žádné omezení, už se to vlastně nikde na žádném letiště, nikdo po nás nic nechtěl, nic se neřešilo. Když jste se ptali na to, že je to vlastně muslimská krajina, tak jak jsem se tam jako já osobně cítila, jestli jsem cítila nějaké omezení, jestli tam bylo nějaké omezení na to, co můžu mít na sobě, co můžeme jíst, co můžeme pít. Tak já musím teda říct, že i když to možná trošičku bude znít jako zvláštně a divně, nemyslím to nějak špatně. Není muslimská země jako muslimská země. My jsme teda byli v srpnu v Maroku a tam musím říct, že jsem se necítila úplně jako komfortně a necítila jsem se příjemně, když na mě vlastně ti muži tak jako jinak pohlíželi, ale tady na Maledivách se na mě absolutně jeden jediný problém, jeden jediný divný pohled. Všichni byli neskutečně milí, příjemní, ochotní. Opravdu jsem fakt jako ani bych neřekla, kdybych prostě potom nepřišla do restaurace a chtěla si objednat drink a neřekli mi, že drink si neobjednám, tak bych vůbec jako neřekla, že jsem v muslimské zemi. Co se týče nějakého zahalování, tak samozřejmě nějak respektuju, že jste turisti, že tam jste na dovolené, že je tam 35 stupňů, takže vlastně nikdo nějak neřešil, jestli máte dlouhé rukávy nebo jestli máte karaťasy, to vůbec nikdo neřešil. A musím říct, že jsem často pozorovala i místní ženy, které už to taky jako přestávaly v rámci té své kultury jako řešit. Málo kdy jsem tam viděla nějakou zahalenou ženu. Myslím si, že jsem tam viděla jenom jednu za celou dovolenou, která měla teda i rukavičky, ale jinak místní holky chodily normálně v šatech, bez šátků a myslím si, že jako z mého pohledu jako turistky se to tam už tolik neřešilo. Jediné co, tak samozřejmě nikde nebyl k sehnání alkohol, to zase naopak v Maroku jste mohli v pohodě si sehnat třeba i pivo a zajít si do specializovaného obchodu s alkoholem, naopak na Maledivách toto vůbec neexistovalo. Alkohol se může vlastně dovážet a prodávat jenom v těch luxusních rezortech, ale takhle běžně na ostrovech vůbec nebyl k sehnání. Byla tam teda jedna loď, na kterou jste údajně, my jsme tam teda nejeli, dalo se tam jakoby přeplavit a loď byla na moři zakotvená a tam se údajně prodávalo pivo. A co jsem slyšela, tak se tam dá koupit i lahev jako alkoholu, ale pak ten alkohol musíte jakoby pašovat na ostrov a je to docela dost nebezpečné, protože tím jako porušujete zákon. Takže tam jsme se už nevydali. Se ptáte, přes jakou společnost jsme ty letenky kupovali. My jsme ten tip našli teda na webu zaleci.cz a ten web to sdílel od německé cestovky. Takže tam byla jedna malá nevýhoda, že ten web té cestovky
cestovky byl samozřejmě v němčině, takže jsem stáhla překladač do prohlížeče, který nám překladal tu němčinu do angličtiny, ať vůbec víme, co se tam píše. A měla jsem takovou malou špetku pochybnosti, jestli to všechno jakoby dobře dopadne tím, že jsme to kupovali 2 dny před odletem, jestli tam ta letenka na naše jméno bude, ale musím říct, že všechno bylo v pohodě. A další věc, opravdu teď sledujte, pokud byste se takhle chtěli vydat i vy, Davy, zaleď si, protože za poslední týden jsem tam viděla další 2 last minute možnosti takhle na Maledivy. Jednou to bylo za 6 000 a po druhé opět za 5 300, mám ten pocit. Takže když tak se na tyto weby dejte upozornění, protože ty letenky bývají velmi často už rychle vyprodané. Balit. Ptali jste se, jak jsem se dokázala zabalit do malého zavazadla, tak tady jsme teda měli možnost vzít 23-kilové zavazadlo, takže já jsem měla velikánskou krosnu, ale asi bych to zvládla i do toho batušku, kdyby to bylo nutné. A ještě jeden dotaz zajímavý, byl tam i klasický obchod s potravinami. To se vám, myslím, ani nezaznamenala, ty místní obchody. My jsme z nich popravdě byli trošičku zklamáni, ale jako když to tak vezme, tak se teda pochopit, na Maledivy se musí úplně všechno dovést. Maledivy jsou tak malé, tak rozptýlené, že vlastně Maledivy sami o sobě nic extrémně nevyrábí, nevyváží, nemají jakož skoro žádné zemědělství, takže tam se dováží všechno od zubní nití, toaletního papíru až prostě po krémy, já nevím, ručníky, nábytek. Takže ta zásobovanost toho ostrovu není úplně dobrá. Když jsme šli do nějakého místního obchodu, tak tam klasicky nenajdete, na co jste zvyklí, jako chleba, šunka, sýr. To tam je opravdu minimálně. I ta jejich strava se skládá zejména z rýže, morských plodů, nějaké té zeleniny, ale oni jinak teda jí úplně jiné věci, než na co jsme zvyklí my. Takže v těch obchodech jsme byli krapec zklamáni, jako byly tam nějaké konzervy, sladkosti, ale jinak to bylo docela nic moc a sami jsme měli někdy problém trošičku si nějakou jakoby svačinu koupit, ale většinou jsme to vyřešili, takže jsme šli právě do nějaké restaurace a tím, že to jídlo v těch restauracích bylo cenově dostupné, takže jsme jedli hlavně v těch restauracích. Co se týče nějakých dětských věcí, tam bych asi doporučila si buď to zbalit do té krosny, nějaké přesní dávky, tyčinky z Česka, na co jste zvyklí, protože právě tam mít ty místní sladkosti, ano, sežene tam klasicky Marsku, Twixku, na co jste zvyklí, ale ty dětské věci, dětské jídlo jsem tam teda moc nesledovala a ani nevím, jak to tam se stravou dětí funguje. Takže tak, tohle by bylo asi všechno z videa. Kdybyste měli ještě jakékoliv dotazy, tak je směřujte dolů do infoboxu. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Doufám, že jste si vlog užili. My jsme si dovolenou náramně užili. Bylo to takhle na poslední chvíli, ani jsme nečekali, že něco takového ještě leco zažijeme. Takže tím, že jsme neměli žádná vysoká očekávání, tak nás to jenom mile překvapilo. Takže jo, mějte se krásně a zase u dalšího videa.